Tady to šedivý AMG, který bylo původně lesklý, ale my jsme díky folii od Magnus Pro s matným provedením celé auto ochránili a zároveň mu takhle změnili hezky vzhled do matu. Samozřejmě světla, lesklý a karbonové prvky jsou všechny dělané v lesklém Magnusu, takže auto je opravdu kompletně ochráněný. Samozřejmostí bylo i ošetření kol, pneumatik, ošetřený keramikou jsou i všechny skla, plasty, prostě úplně všechno. Když se podíváme do interiéru, kompletně všechny tady ty věci jsou rovněž předřezanou folií ochráněný. Tady to karbony, displeje jsme dali všechny do matu, aby na nich nezůstávaly otisky. Prostě tohle auto je od A až do Z kompletně ochráněný. A přesně tak to u nás děláme a tak se nám to líbí. A tohle obsahují tady ty naše kompletní balíčky. Takže když se nás zeptáte, kolik stojí celopolep, tak tím nemyslím to, že vám volepíme lak a tady to zůstane neošetřen. Ne, my vám ochráníme celý auto, protože vy nechcete mít přece 70% auta v top stavu a zbytek osekaný od kamíků. My ochráníme všechno, i ten interiér. Jestli i vy chcete ochranu od Magnus Pro ode mě, tak stačí napsat. Mějte se, čus.